Jestli mě někdy budeš rozsypávat, vem svět, si prosím peru. Jak z růže květ čihaj. Prý žádná zlost a lásky dost, jo raj. Prý býval svět jak z růže květ a já se ptal, proč nezůstal. Jen chvíli dál, pouze chvíli dál. Přibýval svět, jo říkal dět, jak sen. Přibýval svět, jak z růže květ čihaj. Prý žádná zlost a lásky dost, jo raj. Čem? Dědo, pojď natočíme nějaký nový video do tančící hodiny. Zahrní výčoveči, více po jesení. Tak to pustí. Jen vaš, jen vaš. Padnem tam do těch starých kutic, tam hudba nás vůraj. Swing, rock and roll, a pak bík, bík, bík. Tak točte se kočky a ty kouky hraj. Swing, to mě baví, swing, to mě zdraví. Tak žart rozbalím a válím to přes celý sál jen dál. Třeba přes celý sál, hej, co je s tebou? Já už nemůžu! Pojď mi se pojď! Hrvědí koupí! Pojď mi vystoupit si mama a pojď! Já už nemůžu! Pojď se jak myš, ber kde ber! Vy pojď pro psinu